Tak, vezu manelkovou zmrzlinu a dám jí do mixéru. Yummy! A co tam ještě dám? Nechutný sýr. Všechno to rozmixuju dohromady. Moc hezká modrá barva, nádherný. Ale naprosto pro mě to smrdí a chutná. Naliju to do zmrzlinovače. Tak a je to, tady je zmrzlina. Měla bych ji ozdobit. Tahle zmrzlina se lépe zdobí žíželama. Fú, to je nechutný. Dám to sem. Tak a teďka udělám druhou zmrzlinu. Vezmu si červenou zmrzku. A teď s čím mám namíchat. S tím lahodným gelem, jasně. Trochu červené, trochu modré. Měla by z toho být lahodná fialková. To je ostružinová. To je fakt dobrý. To je nádhera. Naliju to do mašinky. To je ale barva. A ta chuť je báječná. Ale že to musím něčím posypat. M&M's budou super. Dokonalé. Dám to sem. Zajímalo mě, kdo dostane jakou zmrzlinu. Já začnu první, jo? Hurá! Je moc dobrá. Jo, chci taky. Báječná zmrzlina, výborná. A ten vaflový kornoutek je pěkně křupavý. Je vynikající. Mňam. A teď si jistu svou. Dobrá. Och ne, fuj. To nebudu jíst ani za nic. Yes, yes, je to pro tebe. Fuj, nechutná zmrzlina. Já se pozvracím, už nechci. Radši rychle dojím. Jak to jíš? To je tak nechutný. To je ta nejhorší věc, jakou jsem dojedla. Asi umřu. Ty jsi tak vtipná. Teď budete koukat. Tahle vanilková zmrzlina bude skvělá na můj nápad. S čím jí smíchat? Haha, myslím, že zhosticí. To bude zmrzka. Bude mít jedinečnou chuť. Barva bude určitě krásná. Ale chudla to bude hrozně. Holkám fakt nezávidím. Teda z nich to asi dostane, ha? Tak, moje super směs je hotová. Zbývá z ní udělat zmrzlinu. Je opravdu, barva je moc hezká. A já to zmrzlinu ještě ozdobím kočičíma granulema. Fuj, to je hnus. Teď to dám sem a udělám něco lepšího. Let's go. Čokoládová bude dobrá. Tak, musíme to si čím smíchat. Jahodový syrup bude skvělý. Ještě víc. Bude to sladké a lahodné. Teď to rozmixuju. Skvělá chuť. To je ono. Naliju to do mašinky. A udělám tu nejlepší čokoládovou zmrzku. A ozdobím ji sladkými barevnými kroužky. Je krásná a dobrá. Dám ji sem. A kdo bude jíst tuhle mňamku? Kdo je ten šťastlivec? Páni, to je zajímavý. Pojďme se rozpočítat. 1, 2, 3. Vyhrál jsem. Podívám se, co mám. What? To je vypadá hezky. Nemílala jsem se. Co to sakra je? To je hrozný. Chudná to strašně. Yes, yes. Dobrá. A ještě končíš žrádlo. Blá. Hnus. Ty jsi to tak rychle snědla. Teď ty dělej. OK. Jo, já jsem dostala dobrou zmrzku. Je čokoládová paráda. To se dám s radostí. Vezmu si vanilkovou zmrzlinu. Je obyčejná. Musí si něčím doplnit. Tak, fu, ryby jsou tak nechutné. Takže je tam dám všechny. Ještě nikdy jsem nedělala zmrzku s rybama. A pro lepší chuť tam dám ještě brokolici. Z toho se povede asi hrozná směs. Ale když se na to jen tak díváte, tak to nepadá tak špatně. Ale já vím, že to chutná hrusně. Tak, už bývá jen ozdoba.
Marshmallows. Ať si holky myslí, že je to výborné, ale je to hrozné. Dám to do krabice. Tak. Teď si taky vezmu vanilkovou zmrzlinu. A smíchám ji s něčím lahodným. I když ne. Rozmyslela jsem si to. Dám tam tyhle chaluhy. Taková zmrzlina bude mít krásnou zelenou barvu. Dám ji do stroje a udělám zmrzlinu. Taky ji posypu něčím lahodným. Třeba tuhle krásnou sladkou posypkou. Vypadá to báječně. Ale ani nebudu mluvit o tom, jak to chutná. Hotovo! Můžu začít první? Co tam je? O, to bude vynikající, krása. Musím to ochutnat. Ale ne, co je to za tvrdou chuť? Fuj, není to dobrý? Musím se dohromady a rychle to sníst. To bylo strašný. Chutná to jako tráva. Teď ty. Jo, jo, co mě asi čeká? O, to je tak krásné, s marshmallows. Vynikající. Ne, milovala jsem se. Chutná to nechutně. Já se pozracím. Dělej, yes. Nemůžu, chutná to jako ryba. Nebudu to. Sněz to. Zkusím to. To se nedá jíst. Tak se podíváme, co tu máme. Už jsem to všechno vymyslela. Vezmu si obyčejnou bílou zmrzlinu. A pro barvu a chuť tam dám tuhle červenou cibuli. Hodně cibule. To je ono. A všechno to doplním nutelou. Myslím, že chuť nutely tohle zmrzlení vůbec nepomůže. Ale to je jedno. A ta barva je pěkná. Nádherná fialová. Ale chutná to hrozně. A jak to smrdí. Tak teďka udělám zmrzlinu. Vypadá lahodně. A navrch dám medvídky Haribo. Jasně, že to vypadá skvěle, ale chuť je prostě odporná. Dám to sem a udělám druhou zmrzlinu. Tentokrát se vezmu duhovou zmrzku. Je perfektní. A dám do ní tyhle slepičí pahejly. A trochu Coca-Cola by taky neuškodilo. Ne, bylo tam celou láhev. To je lepší. Ano, a ještě tam dám kečup pro plnější chuť. To bude ale nechutná zmrzlina. Fuj, ona zčernela. Nechtěla bych to pít. Zbývá už jen udělat zmrzlinu. Vypadá zajímavě. A teď ji ozdobím tím bílým posypem. Černobílá vypadá skvěle, ale ta chuť je odporná. Tak holky, ochutnejte to. Ty já. Teď se podívám, co mám. Vypadá to hezky, ale jak to asi chutná? Ne, to se nedá jíst, hrůza. Haha, to máš za to. No drž se, já tě teďka spolknu. Co to tam je, nechápu to. Coca-Cola a kuře. A teď ty jes. Jo, teď já. Fialová, s lahodnými medvídky. Ale ne, to je hrozná zmrzlina. Co to mám s obličejem? Nemůžu jíst, já to nechci. Musíš. Dobrá. Budu muset sníst jednu až do konce. Já se pozracím. Ahoj. Tolik věcí. Jako základ si vezmu vanilkovou zmrzlinu. S čím bych ji smíchala tentokrát? Teďka tam dám lahodné sladké Oreo. Miluju ty sušenky, to je paráda. A ještě tam dám nuggetky, bude to zajímavá chuť. Všechno rozmixuju. To bude překvápko. Ta barva je skvělá. Ale na chuť to asi nebude tak dobrý. Samotné nuggetky jsou super, ale se sušenkama to nebude tak dobrý. Posypu to ještě hranolkama. To jsem ale myslel experiment. Takovýhle recept ještě ani neexistuje. Tak a teďka udělám druhou zmrzku. Vezmu si čokoládovou. To je tak dobrá. A dám k ní brné jahody.
Dám tam všechny jahody, co mám. To bude skvělé. A taky tam dám tyhle výborné sushi. Jsem zvědavá, co se z toho povede. Jako vždycky se musíš jen rozmixovat. Už je to hotové. Barva je docela dobrá, ale neochutnala bych to. Teď ještě udělám zmrzlinu a ozdobím ji čokoládovými hoblenkami. Vypadá to výborně. Ale ta vůně je hodně divná. A je to, může se ochutnávat. Uvidíme, kdo bude mít štěstí. Teď ty. OK. To vypadá výborně. Ochutnám. O, no je to tak nějak. Nemůžu se rozhodnout. Není to nejhnusnější. Teď ty. OK. Jsem ready. Hned ji ochutnám. Je čokoládová. Ale chutná nějak divně. Sím jí celou. Nepochopila jsem, co v ní bylo. Ty jo? A jo. Koukej, dojedli jsme to spolu. Skvělý. Jo, určitě budu mít štěstí. No tak automata jde spa mě. Něco dobrýho. Skytlosky, jo, to je štěstí. Hurá. Tak bych měla mít štěstí. Něco dobrýho, aby mi z mé záviděla. No tak, automate. Co? Krmivo pro kočky? To jsem vůbec nechtěla. Patří ti to, Jennifer? No to ne. Stej dosadu svojí mňamku. Páni, magické tlačítko. Zmáčkneme ho spolu. O, co se to děje? A tady jsou moji hosté. Vítám vás v nové výzvě. No, je na čase mačkat tlačítka. Hurá, zmáčkne oranžový. Skvělá volba, Jennifer. Je to Nutella. Jo, máš opravdu štěstí. Protože tu mám celý kybl Nutelly. A je to všechno jen tvoje. Jak hodně to voní. To je Nutella. Tuhle chuť se s ničím nespletu. Lej víc kouného, nem. Jak si přeješ, miluju všechno do poslední kapky. Ups. Kýpl mi spadl na hlavu, co znamená, že Nutella už došla. Jestli Jennifer dostala takovou mňamku, tak já budu mít rozhodně taky štěstí. Páni, máš pravdu, mi jo? Dostaneš marshmallows. Mám tu obrovské balení, hladová nezůstaneš. Páni, proč je mě marshmallows? Super, chce chytat do pusy. Povedlo se. Myslím, že mám skvělý nápad. Jennifer, nastav mi tásičku. Mio, co to děláš? Ale prosím tě. Posuď sama, jaký jsou marshmallows bez Nutelly? Mňamka. To si myslela skvěle. Páni, já mám celý pytel marshmallows. Možná se se mnou podělí? Mio, ahoj, dal jsme se neviděli. Dej mi na marshmallows, prosím. Chceš marshmallows? Proč ne? Tu máš. Díky, Mio. O, co to děláš? Nebudu se s tebou udělit. To jsou moje marshmallows, ty znamená, že je s ním sama. Ty jsi hladová. No, já budu mít své marshmallows. Jo, z tohohle asi nebudeš mít dost. Je to tohle ťák. O, co to je? Moje hlava. Opatrně. To asi nejsou malé měkké marshmallows. No jasně, tohle ťák. Tak to se budu moc z mě udělat srandu. Měla se s mnou rozdělit. What? O, co to je? To je leťák. A oči je špinavý. Hej! Musíš bedlivě sledovat se mňamky, chamtivče. To je lahoda. Teď jsem od toho celá. Chci se osprchovat a rychle. Žádná sprcha za to. Jen vy a tlačítka. Dobrá, zmáčku dvě naraz. Perfektní slyšení. Miluji aktivní hosty. Med s moukou. Jo, to bude velkolepé. Víko pryč, začínáme. Oj, něco se miluje na hlavu. Chudám to tak sladce. To je med, miluju med. Jsem rád, že ti to líbí. A teď to zajímavější. Mňam. Nehýbej se. Oj, tady tam něco padá, něco bílýho. To je sníh? Ne, vypadá to jako mouka.
Hádaj správně. Užij si to. A co bych se jako měla užívat? Nevím, jo, ale vypadáš úžasně. Méně slov, více akce, Jennifer. Dobrá, tohle ruží tlačítko vypadá slibně. A dostáváš jednorožčí snídani. Gratulujeme. Páni, už cítím jejich báječnou chuť. No, tak nebudu otálet. Chytej, Jennifer. Mňam. Užij si to, drahá. Štěstí se tobě může každou chvíli odvrátit. Já vím. Mám tu kyblo Nutelly. Můžu do něj chytat kolečka. A bude mnohem pohodlnější je jíst. Báječný. Můžu nabrat souhrst najednou a baštit. Takhle by to mohlo být každý den. No, Jennifer, jsem rád, že jsi šťastná. Abych byla ještě spokojnější, musím něco přidat. Co to máš za lubem? Chápu, mlíko, jasně. To je suchá snídaní bez mlíka, že jo? Jsem moc chytrá, Jennifer. No, to je hnedka jiná věc. Nastavím si kýbl a zatímco se mlíko lije, můžu žvejkat. Báječný. Hej, klaune, a co já? Hele, smačka jsem tlačítko. Honem mi hodně jako mňamku. Nechci tě naštvat, Mio, ale přížrádlo je stěží, mňamka. Ale určitě to bude legrace. Fuj, to je smrad. Toho jsem nechtěla. Tak už dost. Je toho hodně. Fuj. Už nechci hrát ty tvoje hry, kdy klauné. Dokud se v té krabici, Mio, platí moje pravidla. Až se odsud dostanu, tak se to sebou rozdám. Ty to nevypadáš, Mio. No, já musím mačkat tlačítka. Zmáčknu dvě najednou. To bylo odvážné rozhodnutí. A každé odvážné rozhodnutí má své důsledky. Moje oblíbené kombo na obrazovce. Začneme s vejci. Ou, to bolí. To jsou kameny. Ale ne, to jsou sedová vejce. To je smůla. Rovnou do obličeje. No, Jennifer, jak jsi na tom? Pokud si vzpomínáš, získal si dvě tlačítka. To ještě není všechno. Ne, ne, teď peří. A peří, celá hromada. Jo, štěstí se do mě fakt odvrátilo. Teď vypadám jako slepice. Co se mi to udělalo, ty klauné? Fakt ti to sluší, Jennifer. Čemu se směješ? Tlačítko, Mio, do toho. Dobrá, ať to je tohle. Páni, ty máš štěstí, paráda, to je tabasko. Mio, drž se. A radši neotvírej pusu. No, díky za radu. Mohl bys se do mě prostě nelít. Taková jsou pravidla, Mio. Takže to budeš muset vydržet. O, konečně to skončilo. Oj, stejně jsem to dostala do pusy, hořím. Skvělý, to je zábava. O, a pomoc. Klouna podpálili. Nemáš polevat lidi tabaskem. Budíš, Mio, pomůžu ti. Obleknu si oblek. Teď jsem jako opravdový hasič a hlasím ty plameny. Tak, díky. Teď jsem celá mokrá, ale oheň je pryč. Skvělá práce. No paráda. Myslím, že výzva byla úspěšná. Kde jsme to skončili? Myslím, že je to nová výzva. To je tak zrušující. Můžu začít, prosím? V tom sejfu určitě bude něco dobrýho. Trochu jsem to neuhodla, ale tak docela v pohodě. Je tu hora popitu. A jsou trochu divný. Tak krásně voní. Páni jsou jedlí. Milo, zbláznila ses, nemůžeš jít gumu. Vy nic nechápete, to není guma, ale je to želé. A je tak lahodné. Chci to sníst všechno najednou. Sotva se mi vejdou do pusy, ale zvládnu to. Ty máš takový štěstí, závidím ti. To jo, taky by mi nevadilo ochutnat. Bylo to výborný. Ale nějak jsem se přejedla. Proč nám teda nedáš neposlední popit? Navrhuji, abychom se vzali sami a nikoho se neptali. Víš, já vidím všechno. Nemusíte šát na můj popit. Zvládnu to i bez vás. Dobrá, dobrá, postarám se o svůj trezor. Co to sakra je? Nemůžu věřit svým očím. Myslím, že to hejbe. Ale ne, jsou to živý červy. To je ale noční můra.
Nechtěl bych být na tvým místě, Julie. Dejte to na mě pryč. Myslím, že ty čaroje dopadly přímo na Milu. Co si to udělal, Jučo? Dostaňte je ze mě pryč, prosím. Uklidněte se, chcete ten vysavač. Mila má čaroje přímo pod nosem. To vůbec není vtipný, Alexi, to stačí. Milo, neboj, všichni to dám pryč. Vypni ten vysavač, Sámer, ty. To bylo fakt vtipný. Pohádně, koukni, co se stalo s Milou. Moje rty vypadají jako nafouklé knedlíky. To všechno je vaše vina. Alexova, kruce smál a roztroval mě. Ježas mu dát lekci. Co si to udělal, Jučo? Mám plnou pusu červu. Za to teďka se můžeme smát my. Mimochodem, úplně se zapomněl na svůj trezor. Je tu nějaká divná lahvička. Nemám tušení, na co to je. Asi bych to měl ochutnat a pak nám bude vše jasný. No, jaký je to pocit? Zdá se, jestli mi něco děje. O, nechápu, co to je. Milo, podívej, Alex se začíná zmenšovat. To jo, sluší mu to. Okay. Vypadá opravdu dost milé. Alexi, drž se pevně. Dostanu tě na stůl. Díky, Milo. Ale mohla si být opatrnější. Ty se nám tak líbíš, Alexi. Zůstaň takový už navždycky. Zatím mi to nevadí. Pohádí popit. Konečně ho můžu vyzkoušet. A taky na něm poskákat. Skvělý. Je to dokonce lepší, než nějaká trampolína. Co to děláš, Alexi? Užívám si života. Ten je tak roztomilý. Pozdělám vám pusu. Fu, to je vše. Už jsem unavený. Tak se trochu pohrajeme? To určitě. Nebudu dělat žádné blbosti. Nemusel jsem mě kousat. Mohl se prostě říct ne. Ale to by nebyla taková zábava. Říkáš zábava? Teď ti ukážu, co je opravdu zábavné. Bojuj. Co máš za lubem, Milčo? Ona chce, abych toho čera porazil. To je jednoduchý. Položím ho levou zadní. Zatím ti to moc nejde. To nevadí, s tím mám šanci vyhrát. Výborně, Alexi, vyhráváš. Tu máš, ty hloupý červe. Už toho moc nezbývá. Skoro mám vyhráno. Teda to je síla. Super, ty jsi nás překvapil. Myslím, že je čas, abych se vrátil. A, jsi zase jako dřív. Jo, to jsem rád. Můžu tentokrát začít? Nám to nevadí. Páni, vidíte to? Dostal jsem z Bruce nový iPhone. To je skvělý. Ale není to důvod ke škádlení. Všichni byste měli závidět. Takový telefon nikdy mít nebudete. Alexi, nepleť se do záběru. No tak dej mi ho, vezmu si tvůj telefon. Tohle asi bude nadlouho, jasný. Dejte ho mně, to stačí. Co to děláš, Milo? Vrať mi ten telefon. Neruš mě, hraju si. Já chci taky. No a co, je mi to jedno? Co se to udělali? On spadnul. Ups. To je trapas. Co je s ním, Alexi? Řekni mi to. Lepší budeš, to neuvidíš. Ach ne, to ne, je rozbitý. Promiň, Jučo, nechtěli jsme. Tak, nehádejme se. Pojďme se radši podívat se v mém sejfu. Myslím, že slyším nějaký zvláštní zvuk. Co je to, nemůžu to dostat ven? Je to, jako by mi to vyklouzávalo. Ježiši, to se ne, to je žába. To myslíš vážně, to není možný. Sundejte mi z hlavy, prosím. Sorry, ale na ní fakt šát nebudu. Zbavila jsem se jí konečně. Ne, prosím, skončila na mě. To je hrozný. Fuj, tak slizká, vemte si jí. Co si to udělala, Julie? Mám jsem jí spolku. Podle mě jsme se jí báli zbytečně. Podívejte, jak je roztomilá. A co když to zakletý princ? Zkusím jí políbit, abych to kozlo zlomila. No, funguje to.
Mila políbila žábu. No a co? Musela jsem to vyzkoušet. A já bych měl zkontrolovat se v mém sejfu. What? Je tu nějaký cylindr. Nechápu, co s ním mám dělat. Zkus se ho nasadit a uvidíš, že se ti padne. Opatrně, Milo. Tvoje žába zase odskákala. O, podívejte, co se s ní stalo. Teď to vypadá jako by byla z čokolády. No fakt? Páni, to je fakt čokoláda. To je mňamka. Já už vím, jak ten cylindr funguje. A já už vím, co do něj dám. Co to děláš, Julčo? Už se stalo. Proměnila jsem telefon na čokoládu. Skvělý nápad. To je tak dobrý. Tak, taky musím něco proměnit. Ale nic nemám. Podívej, Julčo. Ale jak se proměnil na čokoládu? Co to děláš, Milo? Na co ti bude jeho prst? Přestaň, nejest to. Máš pravdu, nějak mi to nenapadlo. Vím, jak získat Alexe zpět. Stačí mu ten cylindr sundat. Díky, Julčo. Teď budu první já. Myslím, že tentokrát jsem dostal něco dobrýho. Páni, čokoládový koktejl. To vypadá úžasně. Rozdělíš se se mnou. Nejlepší ho musíme alespoň otevřít. Ty se nikdy nedokáže sám poradit. Musíš se tohle zatáhnout. Díky. Podělíš se se mnou. Jasně, že ne. Jak ti něco takového mohlo napadnout? Vypiju to všechno sám. Mimochodem je vynikající. Lakomče, já jsem ti pomohla. No dobrá, tu máš. Co to děláš, Julčo? Vylejš mi celý koktejl na obličej. Kdyby ses podělil, ještě by ti něco zbylo. Moc vtipný. Teď je na řadě Mila. Nechci to otevírat. Je v tom už něco hnusného. No a je to smradlavá ryba. Já jsem to věděla. Co s ní mám dělat? Nemůžu si něco takový hrát do pusy. Pospěš si jasně to, nebo se udusíme. Ale já nechci. No, jen kvůli vám to udělám. To je tak nechutný. Hnus. Už jindy v životě nebudu jíst ryby. Ještě něco zbylo. Honem sněz to. Dobrá, dobrá. Asi bude lepší jíst s celou. Neuvěřitelný. Jak je něco takového možné? Nemyslela jsem se, že je to hmla schopná. Au, pozor. Hodila jsem to do obličeje. Aha, bylo to vtipný. Ne, tak docela. Otevírej svůj safe. Je tady jenom jeden bonbon. Co s ním mám dělat? A se prostě s ním, nic víc. Je to dobrý, ale je toho moc, moc málo. Jen na jeden zoubek. Strašná svačinka. Souhlasím. O, co se to se mnou děje? Skytlo se ti vysypalo po celém obličeji. A taky na rukách. Pane bože. Ten bonbon byl kouzelný. A podívejte, na místě starých bonbonů se objeví nové. Můžu se taky jeden dát? Skvělý, to je tak dobrý. Podívejte, ty jsem taky celý oskytos. Úžasný, moc se mi to líbí. Chceš, Milo? Na dík, ty jsou fakt divný. Hurá, nové trezory. Jsem připravená dořít svůj. Páni, je v něm sklenice Nutelly. Jo, je tak velká, super. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky, Julčo. Au, to bolí. Omlouvám se, klonu, tohle jsem tak nepozorná. Nemůžu se dočkat, až ji ochutnám. Podívejte, jak je čokoládová. To je opravdu lahůdka. Jo, chci taky. Skvělý, asi si trochu dám, díky. Ale už se k ní neopoužiju přibližovat. Nikomu ji nedám. Julčo, jsi celá zamazaná. No a co? Ach ne, z té sklenice se mi zasekla ruka. Vypadá to, že nepotřebuje naléhovou pomoc. Táhni, Alexi, nechci takhle chodit celý život. Táhám, ale nejde to. Pomoc, padám. Ale řekla jsem, jak se táhl, ne? Páni, teď je ta sklenice moje. Jestli se mě chcete zeptat, jak se mi vede, tak jsem v pohodě. Upřímně řečeno, je nám to jedno. Proč jste mi vzali moji Nutellu?
Ještě tu něco zbylo. Jo, je čas se podívat se v mém trozoru. Vemte si panové masky. To je plísněvý sýr. Když ho hnedka sníš, tak je nebudeme potřebovat. Myslím, že měla potřebu naší pomoc. Vlastně ne, nežadala jsem o pomoc. No myslím, že to fungovalo. Skoro všechno se to snědla. Jak to je možný? Budu se vracet, co to se držím. Jsem rád, že to všechno dobře skončilo. Zbývá už jen můj tajemný sejf. A se v něm černá díra. Dobrá, holky. Je čas na zahájení challenge. Hele, já zmačkuji první tlačítko, jasný? Miluji modrou barvu. Takže doufám, že mi se moje láska nesklame. Co pak asi dostanu? Miranda bez urážky. Ale tvoje láska tě opravdu zklamala. Nějaké jídlo v tomhle balíku kdysi dávno bývalo dobrým. Ale teď už asi ne. Možná budeš mít štěstí a něco, co bude stát za to. Co to je? Odpadky se na lidi nehází. To je velmi ponižující. Fuj, to je hrozný. To se nedělá. Taková jsou pravidla, promiň. Smrdíš. Půjdu radši ke mně. Nebudu si vymýšlet, asi snu tu nejjasnější barvu. Červenou. Emo, tvoje intuice tě nesklamala. Za tímhle tlačítkem se schovává něco moc skvělého. Ne dobrůtka, ani ne hračka, ale něco ještě mnohem lepšího. Páni, to jsou peníze! Já budu bohatá! Ano, Emo, gratulujeme. Trefila se jackpot v prvním kole. Tyjo, wow, jsem super bohatá. Nikdo není bohatší než já. Emo, mám si velkou radost. Mlčte. Nechte mě si klidu užít moji výhru. Jsem super bohatá. To jsem měla štěstí. To je peněz? Mazec. Co tu tak smrdí? Mirando, ty si ještě hrabeš těch odpadcích? A co mám dělat? Vlastně jsem povedl najít klobouček a pár bonbonů, tiktak. A ještě mám tuhle věcičku, která vypadá jako mikrofon. La la la. Jo, nebudu ti ničit zábavu. Ale musím tady použít deodorant. Ten strašný zápach se velmi rychle šíří po celé místnosti. Hej, kšic, to je moje krabice! Holky, je čas na druhé kolo. Co nebudu mít alespoň tentokrát štěstí? Mirando, máš pravdu. Konečně ty budeš mít svátek. Moc vynikající svátek. Rohlíky? Co s nimi ale dělat? Jen tak nejsou moc dobrý. Oni nebudou samotní. Budeš je mít s párkami. No, teďka už máš všechno pro to, aby ses mohla udělat skvělý hot dogy. Wow, mám pocit, že mě čeká velmi vydatný obídek. A to ještě není všechno. Co by to bylo za párek rohlíku bez omáčky? Mám pro tebe kečup a hořčici. Hej, proč to lete na mě? I když můžu dát potom ty rohlíky, tak budou celé tomáčky. Moc vám děkuju. Už dlouho jsem nebyla tak šťastná. Je to opravdu vynikající. Miranda, mám s tebou velkou radost. A teď je čas, aby Emma mačkovala tlačítko.
hra zmáčknu, žlutý tlačítko. Vypadá jako sluníčko. Neměla jsi se vybírat. Protože skončíš ve smradlé hromadě ryb. Jedna ryba? To nemůže být pravda. Určitě jich bude víc. Ještě, že mám s sebou deštníček. No, Emma se má asi smrdit nebude. A ví, krabic to bude jako po nějaké katastrofě. A co mám dělat? Sedí tady ani spolu s rybami? Ne, protože pro tebe mám darek navíc. Nového kámoše. Jmenuje se Chundeláč. Doufám, že spolu budete vycházet. A chce mě sníst. Dejte ho do mě pryč. Jo, mimochodem, on je trochu vzteklý, víš? Ale vy se určitě zkamarádíte. No, jak se ti vede, Mirando? Skvěle. Pane hostiteli, mám pro vás taky jeden hotdog. Moc děkuji. Moc dobrý. Už vím, k čemu je ta kočka. Ona sní všechny ryby. On jí rybu a já pár rohlíku. Oba jsme moc rádi. No, kdo bude teďka první? Já. Už jsem se rozhodla, který zmáčknu. Snad mě modré nesklame. Tohle tlačítko skrývá něco moc dobrýho. Těstoviny se sýrem. Už teď cítíme vzduchu tu báječnou italskou vůni. Špagety. Ale samotné jsou úplně bez chuti. Říkal jsem, že se sýrem. To už je lepší. Opravdu, ale čil se jako v restauraci. To je vynikající. Jestli si myslíš, že je to všechno, tak se pleteš. Protože na tebe čeká ještě omáčka. Tak to bylo zbytečný. Teď mám celou hlavu od kečupu. Promiň, drahá Emo. Nevím, co to do mě vělo. Doufám, že se na mě nezlobíš. Ale úplně se zapomněl na bazalku. Jo, to byla vaše hlavní chyba. No a je to. Mirando, jdu k tobě. Tak mačkej. Doufám, že aspoň dostanu něco k jídlu. Mám takový hlad. Dostaneš vynikající pochoutku. Italskou pizzu. Co může být lepšího a krásnějšího? Miluju pizzu, ale proč ji tak házet? Teď mám od ní celý obličej. Já jsem to neudělal schválně. Asi by ze mě nebyl dobrý italský kuchař. Radši budu hostitelem těch nejlepších challenge všech dob. Asi tak. Holky, máte ještě jednu šanci získat něco opravdu skvělého. A já ji hnedka využiju. Nesklam mě černé tlačítko, prosím. A stejně tě zklame. Už dlouho jsem se chtěl vyprat špinavé prádlo. Myslím, že je teď na to ze správná chvíle. Co to všechno má jako znamenat? Odkud se to vzalo tak špinavých ponožek a triček? To je nechutný. Hlavně si zapomenout na prací prášek a vodu. Jinak to celé praní bude k ničemu. Ale já si to už nepamatuju. Co to děláte? Co nebudete prát z mé krabici, že jo? A proč myslíš, že jsem přišel? Nemám čas prát doma. Zacpi si uši. Za chvíli to bude hlučný. Tak, předáme vodičku. Jak to mám chápat vůbec? A jdeme na to. To je perfektní, je to zábava a prospěšné. Mirando, teďka mačkej tlačítko ty. No dobrá.
Má štěstí, protože tebe čeká obrovský, lahodný a moc pěkný dortík. Budem si myslet, že máš narozeniny. Jen si dej pozor, aby se propásla svou šanci. To už je podruhé, co mě házíte jídlo. Styďte se. Já vám ještě ukážu. Tady máš prskavku, to ti dodá ještě slavnostní nálady. A na závěr malý ohňostroj. Miranda, jsi připravena? Hrozný narosky. Ale prosím tě, jsou úžasný. O, nehorší než moje. Můžete si sít ponožky, trenky i trička. Teď už jsou čistý. A já taky. Představ si, co řekl. Hele, nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký sejf. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi cenného. Podíváme se. Ne, stůjte! Kde jsme? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj sejf první. Usmívá se na mě. Páni. Celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit a trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je vsníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Běžte pryč, to je moje. O, to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A to jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. U, jak lezou. No už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Vždyť jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který tě nechali ten krásný kníh na tváři. Jak vtipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč jsi mi podsunula svůj pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty si se mi děláš srandu? Tak počkej, proč neuchutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomilá. Hej. Tyjo. O, ty pořád koušeš. To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už ho skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy.
Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku. Takže nejdřív otvírám sejfy já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Wow. Miluju ho. Na cože čekám? Musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se to má pít. Ty? No, ukazuj. Jeď sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla vypít celou láhev. Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá safe. Co? Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je strašné. Ne, na to nemám síly. To nebude fungovat, nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? A, to jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty jo, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé. Ty jo, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Klidně. Ty jo. Koukejte, teď jsem taky celá ve Skittles. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst vaše Skittles. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Ty jo. Tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Ty jo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty. Co jste to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký porouchaný kus plastu. Zatím, co se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi, sundejte mi z hlavy. Zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč já jí mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. What's the matter with you? A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď je čas na můj safe. Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? Jasně. To je čokoláda.
A nejen tak nějaká. A vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Tyjo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. Hej! Ať je sníst zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová. Tentokrát čeká mňamka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluju jí. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se tě chtělo usadit na hlavě. Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obyče. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose? A já v ní mám celé ruce. Jo, my vidíme. Jsi celá od té Nutelly. Hej! Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žeroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdybyste se mi nesmáli, ale pomohli mi. No tak, Clarisse, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvělé. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst. Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... O, mám ještě Nutellu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Nějak to pláchne. Ach ne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mi mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. O, hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít. Co asi musíme udělat tentokrát? What? Zatím nic nechápu. Páni, ty sušenky jsou tak sladké, to se mi líbí. Nemusíte jíst, musíte z nich vytvarovat správný tvar. Čas běží. Ani si mi nezneš porazit. Nehodlám se jen tak zdát. Určitě to zvládnu. Mimochodem, mám nápad. Jej, Daně, jak se motá hlava. Úplně jsem ztratila rovnováhu. Omlouvám se. Ale ne, moje sušenka se rozbila. Máme prvního odpadlíka. Prosím, dejte mi ještě jednu šanci. To není možné, taková jsou pravidla. Rozluč se s námi. No a je to. Tvoje hra skončila. Neměla jsem mi vyhražovat. Nemáme už moc času. Musíme si pospíšit. Skoro se mi to povedlo. Vyzkoušíme tu Barbie. O ne, to byl špatný nápad. Možná si nikdo nevšimne, že se mi zlomila ta sušenka. Myslím, že to máme druhého odpadlíka. Nemusíš to schovávat. Nenechám se obobnout. Ukaž mi svou sušenku. Sušenku? Já jsem ještě úkol nedokončila. Tak to uděláme něco později, jo? Ty už jsi prohrála. Sušenka je zlomená. Nemá smysl pokračovat. Nedělejte to. Nechci mě pokračovat. To byla nehoda. To je tak děsivé. Všichni tu visíme na vlásku. Už to skoro mám, nemůžu přestávat.
Dokázala jsem to, super! Podívejte, úkol jsme už splnili. Já to taky udělám, už mi toho moc nezbývá. Odpočítávají se sekundy. Musím zabrat, no tak dělej! Skoro jsem ten trojúhelník vysezala. 3 sekundy, 2, 1, stop! Dokázala jsem to, jdu dál! Podívejte se na ten dokonalý tvar. Gratulujeme, vedeš si skvěle. Jedi si vezmi představit, co bude následovat. Páni, to je spousta parkour v hlíku. To se mi líbí. Podíváme se, jestli dokážete sníst za 3 minuty. Okamžitě se vzdejte, stejně budu první. Mám vynikající apetit. Nedělej jako prvé závěry, Suzy. Máme pro tebe jedno malé překvapení. Uvidíme, jak moc máš ráda pálivé. Nalej si víc, Barbie. Takhle ty Parker určitě nesní. No, už mi zbývá jenom trochu. To ještě nic neznamená. Proč je to takové horko? Já ho přijím pomoc. Páni, to je ale plamen. S tím bys mohla se mnou smažit naše jídlo. Co chystáš, Barbie? Všechno nešlo podle plánu. Chtěla jsem Parker rohlíku a mám černé uhlí. Jak tohle mám sníst? Pomoc, dejte mi trochu vody, honem. Vzpomínám si, mám tu láhev. Pane bože, to je úleva. Hned se cítím mnohem líp. Suzy, vypadáš jako nafouklý balón. To nic není, ale je mi fajn. Nešťouchej do mě, Barbie. Co jsi to udělala? Všechna voda se vrací zpět. Ne na mě, promoknu. Je mi líto, ale to tvoje chyba. Je to taková zima. Musím okamžitě vyschnout. Páni, to je silný proud vzduchu. Skoro mě to odrovnalo. Dost nesmyslu. No tak, je to uhlí. Proč mi to připomínáš? Já to nechci. No tak, Barbie, dej se dohromady a udělej to. Fuj, hnusí se mi to, jen se na to podívám. Jsem si jistá, že je to hodně nechutný. Jo, Parker rohlíku je jíst mnohem příjemnější. Je čas zasáhnout do téhle idylky. Odhodím jeden hot dog, tak aby ho Polly neviděla. No a je to, Barbie snědla všechno uhlí. Ona se dostane do dalšího kola. Čas vypršel, je čas kontrolovat výsledky. Vidím, že na to nic není. Myslím, že byste měl zkontrolovat ještě podlahu. To není špatný nápad. Co to vidím? Hot dog, který patří Polly. O, nevím, tady ještě nebyl, přísahám. Sjedla jsem každý drobeček. Na tom už nezáleží, důležité je, že jsi prohrála. O, to není fér. Nastává okamžik pravdy. Koukej, to je herní konzole. Přesně tak. A musíte ji nakreslit. To je v pohodě, to zvládnu. Kreslíš jako slepice prackou. Moje práce určitě bude nejlepší. Už mám náčrtek, už to moc nezbývá. Páni, podcenila jsem síly Barbie, vede se skvěle. Musím okamžitě něco vymyslet. A já vím co. Vymyslela jsem další mazaný plán. Pozor, Barbie, brzy nebudeš mít čím malovat. Uvidíme, jak si poradíš bez štětce. Voila, je pryč. Výborná práce. Proč se směješ, Suzy? O ne, zničila jsem jeho. Správně. Takže můžeš hnedka teďka uznat svou porážku. V žádném případě. Nehodlám se zdávat. Určitě nějaký způsob existuje. Zkusím malovat druhou stranu toho štětce. Funguje to. Vypadá to docela pěkně. Ani náhodou, zase se jí to povedlo. Dej mi to hnedka zpátky. Proměním tu štětec na prach. Teď už jí to určitě nepůjde. To není fér. Ty nehraješ podle pravidel. No tak já taky nebudu. Zničím tvou kresbu černou barvou. Nedělej to, zničíš ho. Správně. Co si to jsem chtěla? No, čas je prošel, končíme. Tady je moje práce, není to nádhera? A já se nemám čím pochlubit. Barbie mi ho zničila.
Jednoznačná porážka. Je mi líto. Jak se mohla Barbie? Myslela jsem, že jsi hodná. Řekla jsi se to sama, ne? Hurá, vítězství moje. Dokázala jsem to. Ten PlayStation je tvůj. Super, celé to trápení jsem neprodělala jen tak pro nic za nic. Ta hra stála za to, jsem tak šťastná. Dělej, dělej, skoro vyhrajem. Jde ti to skvěle. Jsi úžasný. I mi se to s tebou líbí. Plácneme si, kámo.